Ahoj děti, podíváme se na stranu 17, na úvodní žlutý rámeček zde je představen. Jo, jednoduchý typ příkladů. 100 000 plus 100 000 rovná se 200 000. To je jako v první třídě. 1 plus 1 rovná se 2. 1 100 000 a k tomu 1 100 000 rovná se 2 100 000. Odčítání. 200 000 minus 100 000 rovná se 100 000. Zase jako v první třídě. 2 bez 1 rovná se 1. Máme 2 100 000. 1 ubereme a zůstane nám jeden 100 tisíc. Pojďme se i hned podívat do prvního cvičení, přečteme si zadání. Přečtěte nahlas a vypočítejte. Tak fajn, já vám vždycky dám trošku náskok. Rovná se, už jste počítali, že jo? Tak, 200 000 plus 400 tisíc rovná se 600 tisíc. Pomůže první třída, 2 plus 4 rovná se 6. Tak, teď vy. Rovná se, 500 tisíc plus 200 tisíc rovná se 700 tisíc. Vy? 600 tisíc plus 300 tisíc rovná se 900 tisíc. Tak, odčítání. 900 tisíc minus 700 tisíc rovná se 200 tisíc. Tak, teď jsem začal mluvit dřív a teďka vás nechám. 900 000 minus 100 000 rovná se 800 tisíc 600 000 minus 400 tisíc rovná se 200 000. No a částce. Chvíličku počkám to si celé. Vypočítejte. Tak. No a podíváme se. Máte? Na řešení. Zkontrolujeme, kdyby náhodou a vy 100 000, 900 000, 400 000 byly výsledky těch tří posledních příkladů. Tak já si myslím, že celé 100 000 dokážete pamětně lehce sčítat i odčítat.